Pane štábní, slíty z Marzu. Ó, obrovský talíř. Já ho viděl, pane štábní. Na mou duši jsem ho viděl. No správně, já taky. Viděl jsem ho, jako teď vidím vás. Ale co jste vlastně viděli? Je nám jen o míru milovné průzkumy. Žandár a mimozemšťania. V sobotu o 20:15 na Dajto.